Tak a Jižňáku je 9.46, víceméně jsme začali zastupitelstvo, ale nejednáme ještě úplně, neboť jsme přišli na takovou zajímavost, že tu není dost zastupitelů, kteří si minulé ZMČ 15. února zařadili asi 15 bodů, aby je projednali, a nyní nepřišli, aby je projednali. Vyplývá z toho to, že v podstatě my se o nich chceme bavit, o těch bodech. Jedná se především o body Hnutí ANO, navrhli to na zastupitelstvo a ty body se měly projednávat, ale paradoxně stejná skupina lidí, která Šárku odvolala a body zařadila, tak toho 15. února nepodpořila pokračování jednání ZMČ po 19. hodině, a to opakovaně. Takže já tomu moc jako nerozumím, o co tady vlastně šlo. A myslím si, že to je docela špatný postup. Tím spíš, pokud je to umocněno tím, že dneska tito zastupitelé nepřišli, abychom tyto body projednali. Protože vlastně HPP 11 ty body teďka chce projednávat, ale zároveň, a teď to přijde, ti, co je navrhovali ty body, ať se jedná o ANO, ať se jedná o TOPku, tak ty body dneska chtěli stahovat, odkládat, přerušovat. A to se nám v HPP 11 samozřejmě nelíbí, protože my o nich tedy, když už nás to stálo tu starostku Zdeňkovou, tak o nich chceme jednat samozřejmě. A teď se vlastně řeší, co bude dál, kdo ty body podpoří. Takže si musíme nějak dohodnout na tom, které body pořešíme a které naopak tedy odsuneme. Ale jako HPP 11 přišlo skoro v plné sestavě a chceme ty body Hnutí ANO i TOPky projednat, ať tedy to máme konečně za sebou. Tak uvidíme, no. Je další přestávka, a pak bude další přestávka, a pak bude další přestávka. Prostě nějakým způsobem zastupitelstvo běží a na Facebooku ve skupině Praha 11 Jižní město k tomu máte odkaz. Tak nám všem přeju hodně štěstí a kolegům nějakou touhu a tendenci jednat minimálně o těch bodech, které si sami zařadili a kvůli kterým odvolávali starostku Zdeňkovou. Pane předsedající, já bych chtěl upozornit na to, že v této chvíli pravděpodobně klesl počet zastupitelů pod usnášení schopnou MES a toto zastupitelstvo mě je přerušeno. Tak se prosím, počítejte, když nás to běží. Rychle radši běžte. Prosím tady o prezenci. Radši rychle běžte. Děkuji, je nás 17, tím pádem toto jednání zastupitelstva nemůže dále pokračovat, že nejsme už našli schopni. Děkuji všem za účast a za hlasování o navržených návrzích. Přerušuji tedy toto zastupitelstvo a podle jednacího řádu se sejdeme. Zastupko skončilo, ODS, TOP STAN a ANISTI odešli zastupitelstva, je nás 17, máme nemocnou paní Šikorovou, takže tu 18 nedáme ani s Pirátama a Praha 11 sobě, čili s lidmi z bývalé koalice a má se pokračovat zase za 14 dnů. Takže se nám to natahuje hezky a máme další 200 000 luftu vyhozených.